vás všechny zdravím a vítám vás u nového videa po strašně dlouhé době. Hlásíme se tady s chili, která strašně vyrostla od té doby, co jsem vám ji ukazovala na YouTube naposledy, a to bylo, myslím, ve videu Shein, takže chili už je docela kus. A nelíbí se jí to, promiň. Je to strašně divný, musím říct, mluvit do kamery a točím to už asi na popátý, protože vůbec se neumím najednou vyjadřovat vůbec. So, pojďme si povykládat, co se za tu celou dobu, co jsem nenatáčela, událo. Samozřejmě pro vás, kteří mě ještě neznáte, nebo jste tady noví, nebo kteří mě nesledujete vůbec, tak tady je můj Instagram, tam přidávám každý den různé novinky, spoustukrát, a je to tady, kolonky na dotazy, otázky, strašně ráda komukoliv poradím, často mi píšete jako o vašem osobním životě, o vašich problémech, jestli nemám pro vás nějakou radu, strašně ráda tohle řeším a baví mě to, takže pokud se chcete s čímkoliv svěřit, tak tady je můj Instagram a můžete. Jak teda pro ty, co jakože jsou tady fakt poprvé, tak se jmenuji Lucka a natáčím jakože na YouTube už docela dlouho. Za poslední dobu se strhla obrovská lavina zpráv, jak na Instagramu, tak na TikToku. Nejsi ty ta holka, která jakože před několika lety natáčela ještě s nějakou kamarádkou, nějak jako seš mi povědomá. Jo, jsem to. Byl to nádherný období mého dětství, ale trošku se za to stydím. Já doufám, že naše videa na internetu už nejsou k dohledání. Modlím se, jestli jsou, tak pardon. Každopádně natáčeli jsme spolu asi ve 12 nebo v 11 letech, takže yes, jsem to. Takže co se za to celou dobu stalo? Opravdu asi jednou z nejdůležitějších částí je to, že jsme si s Vítěm pořídili naše první společné zvíře. A to je leguán. Máme ho už nějakou chviličku, troufnu si říct měsíc. A je to úžasný zvíře. Fakt jako strašně jsme se do něho za tu chviličku zamilovali. A chtěli jsme ho už od léta, jsme si ho tak nějak jako vyhlídli, že by to bylo krásný zvíře, ale největší problém je s tím, že se dorůstají až 2 metrů. Což samozřejmě není úplně jako ideální a někomu to nemusí vyhovovat. Já původně úplně, než jsem vůbec uvažovala o leguánovi, jsem chtěla chameleona. Jenže jsem si vzpomněla, jak hrozný to bylo, když jsme chameleona měli a jako, bylo to úžasný zvíře, fakt miluju to zvíře, chtěla bych ho znova, ale kdyby nežral cvrčky, protože krmení bylo dost náročné. Ne, že bych se cvrčku bála, ale asi jsem měla nějakou špatnou techniku na to krmení, takže vždycky mi ti cvrčci všude vyskákali. Takže tady takhle vypadá. Je to strašně nenáročný zvířátko, úplně boží tvor a dorůstá se teda až 2 metrů a jmenuje se JJ a strašně rád olizuje věci. Pokud uvažujete o pořízení leguána, tak se určitě nebojte mi napsat do komentářů nebo na můj Instagram. Já bych řekla, že za ten měsíc jsem toho zjistila strašně moc a ráda vám s čímkoliv poradím, co vás zajímá. Taky byla opravdu častá otázka na to, jak se snáší s chili. S chili bych řekla, že se snáší dobře, oni se ještě pořádně neznají, takže proto chili taková radila tak vykulají oči. Ale už jsme je několikrát seznamovali a byli oba dva vždycky úplně v pohodě. Chili teda docela dost jde po tom strašně dlouhém ocasu, což je asi pochopitelný koček. No a tady na těchto krátkých záběrech by vám moc ráda ukázala první seznamování s chili. Opravdu jsem tohle nečekala. Nejlepší je s ním chodit takhle, prostě projdete se oba, nebo jako on ne, ale prostě je to takový jako fajn. Takže to je jedna taková veliká novinka. Takže takhle teda vypadá jeho terárium, je to opravdu kus nábytku, má 2 metry, ale myslím si, že je nádherný a mám z něho radost.
Jinak včera jsem měla sváteček a to bylo 13.12. Dostala jsem tenhle nádherný adventní kalendář od Nixu, sice trošičku pozdě, ale mám z něho obrovskou radost. Musela jsem se pochlubit, musela. Prosím tě, 2 vteřiny, to budou jenom sestřihy. Ne, já chci, aby se to mluvila. Ano, však ano, ale jsem... Můžeš se narovnat. A mimochodem, vy jste to teda samozřejmě z názvu už poznali, ale v tomhle vlogu se jede do Itálie, takže si užijte krásný záběry na... nádhernou Itálii. Takže jsme tady, já jsem včera vlastně vůbec do toho nemluvila, protože jsme přijeli docela pozdě a cesta byla náročná a potom jsme vybalovali, takže jsem potom už ani neměla moc jakože smysl natáčet, ale dneska už jsme se teda rozhodli, že pojedeme lyžovat a musím říct, že zatím jsem velmi spokojená, na to jsem tady nikdy nebyla, trošku jsem se bála, trošku víc, tak jsem fakt spokojená. Maličku končíme, už jsme docela unavení a ani tady nesvítí sluníčko už. Jenom tam vzadu si jdeme tam na kopec a valíme zpátky na ubytování.
vypadá náš třetí lyžovací den. Vítěvá Ondrova mamka si zapomněla vzít lyžáky z ubytování, takže jela zpátky. A my hlídáme hůlky a takhle to vypadá. No spíš Vítě hlídá. No. A? A raz. A dva. A natáhneme ty ručičky až nahoru. Jak jsme velicí, až do stropu. Už nemůžeš, tak to má rychlost. Šli jsme se projít do města a projít si Moenu, tak zatím jsme spokojení. Vysoce. Poslední den, co jsme tady na svahu a večer se už budeme balit a ráno kolik? V sedm budeme se chystat a vyjíždět pomalu. Takže si jdeme užít poslední den. Doufejme, že to nebude namrzlý, protože včera bylo docela solidně a dneska prý mrzlo taky hodně, tak uvidíme. A toto už je konec dnešního videa, já vám moc děkuju, že jste se na něj podívali a taky doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak určitě můžete zanechat nějaký pěkný komentář, budu moc ráda. Mějte se a zase u dalšího videa, ahoj!